Bylo 27. června 1968, když v literálních listech vyšel zásadní manifest zvaný 2000 slov. Od vydání dokumentu, který ovlivnil osudy tisíců rodin, uplynuje právě dnes 50 let. Jak to celé vzniklo? Jak to vnímala rodina autora, spisovatele Ludvíka Vaculíka? Mým dnešním hostem je syn Ludvíka Vaculíka, nezávislý místo starosta Hořovic, Ondřej Vaculík. Dobrý den, vítám Dobrý vás. den. Jak to tehdy bylo, když váš otec sepisoval o něch slavných 2000 slov? On v rozhovorech říkal, že mu to trvalo tuším 8 dní, ale jak jste to vnímal vy? Vám tehdy bylo 14 let, jestli se nepletu. Ano, mě bylo 14 let a je pravda, že u nás se tou politikou žilo. Vlastně rozhodně od poloviny 60. let se u nás scházeli různí spisovatelé a tak dále. A my, jako už děti, jsme do toho tak vnikali, a v podstatě to, co ta společnost, jaké problémy jsou, no, to nám vůbec nebylo cizí. A v v podstatě od toho roku 67 jsme velmi vnímali i úlohu třeba novinářů a spisovatelů a literárních novin, které já jsem rozhodně četl. Čili, že pro nás to nebylo nic divného, akorát, že tata v té době se poměrně málo vyskytoval doma. To bylo poměrně dobře, protože jsme měli volnost. On jinak byl docela takový despotický, že jo? my jsme se ho i poněkud báli, jako i spousta jiných lidí. Třeba. A jenže 2000 slov, to já si přesně pamatuju, jak to psal, on vždycky psával v noci. On přišel z redakce, nebo prostě, tak říkají, z práce. A po večeři zasedl a v noci psal, a my když jsme usínali, tak jsme vlastně měli docela libý zvuk, klapotu toho psacího stroje, při němž se docela dobře spalo. A když jsme se třeba i probrali a byly dvě hodiny, tak ten, ten stroj stále pracoval. Já vám do toho vstoupím do té vzpomínky. A když říkáte, že si přesně pamatujete, jak to psal, znamená to, že třeba už v té době toho vzniku jste si uvědomovali, nebo jste vnímali tu možnou přelomovost nebo zásadnost toho textu, který ne, v té ne, době ne. vznikal? Já si myslím, že ten že přelomovost toho textu nevnímal ani autor, tedy tata, a možná ani vědci, kteří to iniciovali ta přelomovost toho textu vznikla souběhem různých politických okolností a myslím si, že v té době už to byl docela sílící tlak, teda zbyra eh, sovětského Brežněvova na obavy na ten náš obrodný proces a ten takzvaně demokratizační vývoj. Že jo? Čili, že eh, i ta reakce těch našich ústředních komunistických orgánů byla asi příkřejší vzhledem k tomuhle, než vzhledem k tomu textu. A jak samotný ten text vznikal? Kdo třeba všechno vašemu otci do toho mluvil? Myslím si, že moc mu do toho nikdo zase nemluvil. Já pokud vím, jsem s ním dělal i předčasem nějaký rozhovor, on na to vzpomínal, na to mluvil o tom nerad, teda můžu říci. Takže on dostal jakoby to zadání nebo několik těch bodů a na tom dělal. A pak mám dojem, že byla ještě jedna schůzka, kde on to přečetl a došlo k nějakým. Nějaké korekci, která už víceméně byla dílčí. Protože ono to celé je vlastně taková kompaktní slohová práce, takže se možná do toho ještě něco vneslo, co on tam neměl, a on to zase teda do toho zakomponoval. Tak vy jste se na ní částečně podíleli i doma vaše rodina. Váš otec jednou vzpomínal v jednom z rozhovorů, že váš bratr Martin byl ten, kdo měl za úkol počítat ta slova. A počítal je špatně, tedy mi mimochodem... Počítal je špatně. On nikdy by nepřiznal, že třeba on ta slova počítal špatně a Martin dobře. Jo, on vždycky si myslel, že ten syn prostě je nedostatečný nějaký a neumí počítat a tak dále. Takže my to úplně přesně nevíme, protože Martin pak říkal, ale ne, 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 já jsem je spočítal dobře. Žeho? Takže ani tady nebyla úplně schoda. Ale vezměme oficiální verzi autority spisovatele Vaculíka, že, že on to spočítal dobře a jeho syn špatně. Jak jste o tom potom mluvili u vás doma v rodině? My jsme o tom zase tak moc nemluvili, protože pak nastalo léto a my jsme byli pryč, já třeba na skautském táboře a tak dále. Ale víme, jak se o tom v té společnosti mluvilo. Myslím si, že tata byl tím zaskočen. A že se ani k tomu moc nechtěl vyjadřovat. On pak napsal nějakou takovou omluvu, a nevím, jestli se to jmenuje 980... 992 no, slov. no, no, no tuším. a tak dále takové nějaké vysvětlení. Ale jinak tak trochu říkal, společnost to je vaše věc, já jsem tady něco formuloval, a teď vy si s tím dělejte, co uznáte za vhodné. Že on to vzal jako jakousi služebnou roli, kterou od této doby, od teda výzvy 2000 slov, Dělal velice nerad a vlastně se jí vždycky vyhýbal. Pak ještě udělal o rok později s Pachmanem 10 bodů. Jo. Ale ta služebná role tohodle mu vůbec neseděla a navíc zjistil, že způsobuje potíže lidem, kteří si to vůbec nezaslouží. A že on přece jenom jako ten komunista tehdy byl v nějaké privilegované pozici. Jo. Když vás tak poslouchám, tak si říkám, vážil si toho textu vůbec? Jak on, jaký on k tomu textu měl vztah? Určitě si ho vážil. On ho, ten text nevznikal snadno a v tom textu je taková vzadu, v takovém druhém plánu je jakási gandiovská filozofie. Jo? A to je s tím nenásilným způsobem občanskými aktivitami, v rámci struktur, se, které jsou. On nespochybňoval vedoucí úlohu komunistické strany. Zkusme to zevnitř proměnit. Posloucháte 20 minut radiožurnálu s Ondřejem Vaculíkem. Říkal jste, že se váš otec trápil tím, jaké důsledky ten text způsobil řadě lidí v jeho okolí, třeba lidem blízkým. Jak jste tohle vlastně v rodině vnímali? Protože dopady pro ty, kteří se pod ten text podepsali, samozřejmě byly velké. No ty byly později velké, že jo? Nejprve ne, no nám spoustu lidí různě telefonovalo a to bylo zajímavé, že jedni vyjadřovali prostě sympatie, ale taky jsme docházeli takové anonymní telefonáty, kde, kde třeba bylo váš otec bude vyset, že jo? A tak, takže tam už bylo to, že takže tak. přicházely i ty výčitky. Přicházely, ano, při, přicházely i ty výčitky. A vlastně, ono se to strašně rychle, on tam i v tom textu má a budou prázdniny, a my si chceme odpočinout, takže my jsme si, on si i odpočinul. No a on během těch prázdnin přišel ten srpen 68. Tak že? on si do velké míry v textu předpověděl, ano. co se vlastně, co se co se, vlastně ano. stane. Ano. Když bychom tedy přešli nejdříve, nejdříve k tomu srpnu 68. Jaká, jaký byl váš první dojem po té, co jste se dozvěděl o vstupu okupačních vojsk? Přemýšlel jste hned o tom, jaký dopad na vaši rodinu bude mít právě 2000 slov? Nepřemýšlel. Tohle mě nedošlo, my jsme nevztahovali, ani on nevztahoval tehdy ještě, že manifest 2000 slov, který nespochybňoval tu vedoucí úlohu komunistické strany, že jo? Že jest tedy tou příčinou, tou záminkou k tomu vstupu těch vojsk, že jo? To, to až potom vlastně začalo, tahle souvislost byla pak čím dál zřetelnější. To bylo až, myslím si, později, protože já vím, že my jsme se vraceli z prázdnin kolem 29. srpna a to už on byl v podstatě možná v tu dobu nepřítelem číslo Jedna, jo, a že už z našeho domu sundali cedulky a jméno Vaculík se vymazávalo, aby prostě na nějaké NKVD k nám nemohlo vstoupit. A tam byla obava vůbec, že třeba skončíme na Sibiři. Že jo, to já vím. Ale já mám dojem, že to spíš byla obava toho okolí, že my sami jsme to nebyli. Nebo rozhodně on si, si říkal, že ten text se nemůže stát záminkou k tak velké represi. Zkrátka to, že by se váš otec bál o svůj nebo váš život, o život své rodiny, tak tak to nebylo. Myslím si, že ne. Že, že, že on fakt věřil, že, že, to ten jakýsi demokratizační proces nezastavuje. Jo? Že pořád ta společnost bude o něco usilovat a že to nebude znamenat prostě úplnou porobu. Jo, teď mám dojem, že až do roku 1969, vlastně, když se vzpomínalo první výročí okupace, tak pořád ještě ta společnost držela jakousi jednotu, víceméně. Že jo, ten... Nicméně pak no, normalizace postoupila no. poměrně rychle. Ale když bych zůstala u toho srpna, váš bratr Martin emigroval do Francie v té době. Ano. I hned po. Ne, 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 ono to bylo, ano, v podstatě i hned, ale byla to uh, souhra okolností. On byl v Izraeli s takovou skupinou, kde třeba byl, myslím, i Petr Pidhart a. Petr Chudožilov a tak dále. On tam byl nejmladší z nich a oni se zrovna vraceli a celá ta skupina náhle přistála nebo zakotvila ve Vídni a začali řešit, jestli se mají vracet nebo jestli se nemají vracet. A bratr Martin tehdy telefonoval rodičům a zase v verze se různí a rodiče mu řekli no prosím tě, jestli se chceš dostat do úplně jako podřadné úlohy a být v nějakých dělnických povoláních, vrať se, ale jestli ti jde o to, abys mohl se rozvíjet a dále vzdělávat a prostě nabít kvalifikace a žít ve svobodném světě, zůstaň venku. A tak on to takhle vyhodnotil, ale on pak na druhou stranu vyčítal zase rodičům, že mu to rovnou řekli, že má zůstat venku a že on vlastně nechtěl. Ono je to pochopitelné, ono mu bylo 18 let, on byl vlastně kluk. A to, jak se dostal v tom, do toho světa, kterému my jsme vůbec nerozuměli, že jo? až do té doby prostě tady byla železná opona, takže to pro něj bylo velice těžké a musel to zvládnout a dodnes je na něm poznat, že prostě tam zůstává cosi, co je nevyjasněné. A na druhou stranu vy jste ale zůstali. Celý zbytek no my jsme rodiny. zůstali. protože. Vy jste nepřemýšleli o tom, že byste odešli také pryč? Já nevím, jestli přemýšleli rodiče, ale mám dojem, že, že to odmítali zásadně. My jsme se ještě dostali v roce 69 v létě do Norska a tam taky se počítalo s tím, že tam eventuálně zůstaneme a i ti na něž jsme byli navázáni a to byla paní Milada Blekastadová a tak, tak si třeba mysleli, že tam chceme zůstat, ale my jsme se vrátili a bylo to už jednou proždy. Vy jste také hovořil o tom, že rodiče, když Martinovi říkali, jaké výhody bude mít to, když emigruje, jaké nevýhody bude mít to, když zůstane, že ho čeká život v podřadné pozici, tak ten jste si do velké míry vyzkoušel vy. Vy jste nemohl na vysokou školu, musel jste být v dělnických profesích. Jak jste to nesl? Litoval jste toho třeba někdy vnitřně? No, on. To i můj mladší bratr tak to měl. Já jsem nemohl ani na střední školu, teda, abych řekl pravdu. Já jsem se vyučil zedníkem, bratr se vyučil automechanikem. Ale je zvláštní, že se stalo cosi, co byla jakási v mém případě výzva, ze strany toho našeho aparátu, tehdy normalizačního, když řekli: No, Ogare nebo chlapče, chceš-li studovat, tebe zajímá divadelní věda, chceš-li studovat, tak bude stačit, když se tak trochu jako jenom distancuješ od toho svého taty. Když řekneš jako pár slov, že si nemyslíš, že má pravdu a tak. A to já jsem přesně věděl. Že tohleto my nikdy nemůžeme udělat a že právě vzhledem k tomu to má smysl, že jdeme těmi dělnickými povolávními a někam se dohrabáváme. Když bych ještě jednou přeskočila k čase a vrátila se ke dní vydání onoho manifestu 2000 slov, ten den, kdy ten manifest vyšel v literárních listech, je to den, který připadá na výročí popravy Milady Horákové, dnes na výročí Dne památky obětí komunismu. Souviselo to s tím nějak, že ten manifest vyšel právě 27. června? Já si myslím, že to nesouviselo. Že to byl spíš ten novinářský mechanismus s tím tištěním, s tou přípravou a tak dále. Že je to náhoda. Že jo, tehdy to výročí smrti Milady Horákové tehdy v té společnosti ještě nehrálo v podstatě žádnou roli, nebo se o něm nemluvilo? Nebylo tak zdůrazňované, že jo, vědělo se prostě re, rehabilitace a tak dále, to byly procesy, které byly rozjeté, ale nikoli takovýmto způsobem. Posloucháte 20 minut radiožurnálu s Ondřejem Vaculíkem. Vy jste si těch 2000 slov vytištěných přinesl i dnes s sebou do studia. Jaký význam pro vás ta slova mají dnes? No tam jsou nějaké pasáže, které se mně zdají, že jsou obecně platné. Že to, ta negativa, která se přikládala jenom vlivu těch komunistů, jenom té moci, vlastně jsou lidská a my se s nimi dneska setkáváme také. Některé ty výtky, tady je celý jeden odstavec, který by se dal ocitovat, ale já ho citovat nebudu. A potom mě vlastně překvapilo, že skutečně tenhle ten text vyvolal jako takovou jako negativní odezvu od té ústřední moci, protože on opravdu nespochybňoval vedoucí úlohu komunistické strany. Já jsem přesvědčen, že tou dobou už v té nekomunistické společnosti vznikaly zárodky, když byl kán, že jo, pomalu se začaly strukturovat nějaké strany, které by chtěly mít vliv. Já vím, že se obrozovala, obnovovala sociální demokracie. Byla třeba otázka, nevrátí jsem se sem z Ameriky významná osobnost Vladimir Krajina, že jo. Čili, že tohle to vlastně je, je v intencích, teda ideí furt komunistické strany, nebo se to o ně opírá? Ano, ta obroda, ke které ten text vyzývá, je pořád založena ano. na strukturách komunistické strany, ale to asi nešlo jinak v té době. To nešlo jinak, protože on tam říká, že jedině ta sama strana měla přístup, prostě jednak měla veškerý aparát, ale taky věděla, co se děje. Měla věděla, co je pravda a co je deformace, které, která dělá ona. On vlastně tam mimo děk říká to, když jste to zkazili, tak to teď napravte. Kdo jiný než vy? Přeci my to nebudeme dělat za vás. On ten text sklidil, řekněme, kritiku nebo vlažnější přijetí na Slovensku, protože Slovákům se nelíbilo, že se jich příliš nedotýká, že o nich příliš nehovoří. I váš otec se k tomu později vracel, že možná Slovenské republice nebo slovenské části Československa mohl věnovat více pozornosti. Trápil se tím nějak, nebo byla to otázka, o které přemýšlel? Já si myslím, že ne, ono tehdy ještě federativní uspořádání nebylo, myslím, jo. A on teď se tam odkazuje k těm Slovákům v jednom odstavci na konci. O nich tam má. Jo. Myslím An, si, ano, že... ale v tom druhém textu, což myslím, byla ta omluva o 992 jo. slovech. Tak tam se ještě vrací ano. k tomu, že přece jenom mohl přidat jeden pasáž týkající se Slovenska. Ano. To je asi pravda. Vy jste v jednom rozhovoru mluvil o tom, že se kolem vašeho otce objevovaly po roce 1989 výzvy k tomu, jestli by se něco jako je 2000 slov nemělo zopakovat. Týkalo se to roku 2000, situaci ve společnosti v roce 2000. A hovořil jste o tom, že to bylo volání o tom, aby někdo popsal ono původní nadšení z demokratických poměrů v zemi. Takový ten pocit, který byl ve společnosti, že to začíná poskřípávat, že se něco zadřelo. Byla taková volání vůči vašemu otci? No ano, byla, on to odmítal ze dvou důvodů. Jednak říkal, že už nebude v žádné služebné úloze, kdy někdo něco vymyslí a zadá mu úkol a on pak bude muset ho splnit, že to nechce. To bylo jeho takový osobní postoj, který už i souvisel s jeho věkem. Že, ale druhý byl ten, že on říkal, máte všecko k dispozici, Máte ústavu, máte zákony, máte svobodu slova, svobodu slova, že všechno máte, tak konejte, dělejte, je to vaše věc, já nemám co k tomu říct, já nebudu moralizovat, že jo? nebudu vám říkat, buďte slušní, buďte k sobě ohleduplní, naslouchejte si, to přeci každý ví, že to neděláte, to už je vaše věc. Nicméně k veřejnému dění se ale vyjadřoval téměř do konce života, vždycky, ve svých sloupcích, které ano, ano, psal pro lidové noviny. Ano, ale ze svého opravdu osobního hlediska. A co třeba byl nějaký ten klíčový, klíčové hledisko, které v těch textech připomínal? My jsme spolu před vysíláním hovořili například o tom, že on volal po zprávě věcí co nejblíže lidem. Řekněme, můžeme to pojmenovat třeba komunální politika, zkrátka, aby si lidé řídili své životy co nejblíže tomu, na co dosáhnou. No mně se líbí, jak v tom textu je vyloženě, kde se vás náhodou sejde pět a máte nějakou dobrou myšlenku a nějaký názor a jste schopní ho formulovat, zvolte si přece udělejte zápis a pošlete ho orgánům nějakým vyšším a trvejte na tom, aby vám na to odpověděl. Že jo? Takže to se mně zdá, že, že je ten vlastně princip toho, když, když se to zasekne nahoře, dělejte to z dola. A to bych řekl, že jak víme, je možná trochu omyl. A ještě možná na závěr dnešního rozhovoru. Vy jste také v jednom z rozhovorů říkal, že občas přemýšlíte o tom, co by váš otec napsal k dění kolem sebe, k dění ve společnosti, které, se, které aktuálně sledujeme. Přemýšlel jste třeba o tom, co by do svého pravidelného sloupku v lidových novinách napsal k dnešku, tedy ke dní výročí smrti Milady Horákové, kdy bude jmenována prezidentem Milošem Zemanem druhá vláda Andreje Babiše, poprvé od roku 1989 opřená ohlasy komunistů? Já nevím, já si myslím, že do jisté míry přece trochu přemýšlíme v něčem jako on, protože známe ten souběh toho myšlení. Ale on by se pozastavil na teda. tady to musím říct z růdností té manipulativní moci, která je mezi prezidentem, Zemanem a Babišem a která vlastně určuje... Eh, existenci a neexistenci ministrů. On by se musel pozastavit nad tím, jak je možné, že nějaký předseda zavolá tomu ministrovité ministrní v sedm ráno a řekne, já už s váma nepočítám. Že jo, teď to je, to jsou způsoby strachu, které opravdu vládl v tom komunistickém politbyru. To je to, kdy se přestanou vyslovovat názory, že jo? kdy už kdy ta loajalita, která musí vést, teda, že se téměř plazí ten člověk před tím babišem že jo? a on ho za odměnu jmenuje. No to je despotivní řízení, které tu podobnost pochopitelně má, ale my se z toho můžeme osvobodit že jo, my fakt s tím něco uděláme, to já jsem o tom přesvědčen, to takhle nemůže zůstat. A ta symbolika dnešního dne? Já ji tak jako nevnímám, jo, to já jsem na to nebyl připraven a ne, neumím k tomu nic říct, jestli jak, jak výrazná je. Děkuji, děkuji za vaše odpovědi. Takových bylo od dnešních 20 minut radiožurnálu s Ondřejem Vaculíkem. Děkuji za návštěvu. No já vám také děkuji za pozornost. A od mikrofonu se loučí Maria Bastlová.